Kahičkárou. Kahičkárou. Ty šmejdové, jsem zvědavý, jak to přejedeš, siláku. Jak už mi prdel. Dělej, já to pak pustím tvý mamě. No, to určitě. Jeď. Je dobrý, máma ho má. Ale. Jde na to. Schwarzenegger. To zvuka, to je pochane. Já vole, to vypadlo, kurva. Vypadlo, vole. Ale pěkná kára, vole, to kolo. Dělej, zvedej, Schwarzenegger. To zvane do prostě. Teď máme tu pilu a ještě káru. Ještě jdu káru, hoď tu káru, vole. Hoď ho po něm, hoď. Káry, to po ní škoda, vole. Nebo odbouchej ty kola a hoď to po něm. Ale štěrbě. To je kára, vole. Jsem to takhle z odveze. Já dám to štěrbě. Co si dávě, co ti řekne máma na tu káru, vole. Tady jsi nikde kára v píči. Kahyč uklízejí, vole. Ačkej, já mu tu káru hodím do rybníka. Tu ne, ty ještě škoda. Co jdeš? A kam ty jdeš? Co jdeš? Co jdeš? Co jdeš? Ale skladíme. Co dám na YouTube? Já to dám na YouTube. Já si nevindám. Nech to, zinku. On to nevindá. Voli na straně, on to nevindá. Mrtvej!
Ještě do ní prášním kladivem. Odbouchej ty kola. Ty vole.